jsem se nechal zlákat na to, že mezi cestička, mezi dědinami cestě půlka, to je 90. Nikde nebylo ani aut. Také, bol jsem sám, vieš, nemal jsem odpásov za to, vedno zlesa za seba. Viděl jsem, že nemůžem nikoho ohrozit. Tak jsem teba tam nejak prvnit, že nám hrozit. Veril jsem, že mám volno, mohl jsem si dovolit, že je prvnit. Viděl jsem až ďalšie.